Dneska budeme vyřezávat krokve, tak při té příležitosti vám ukážu, jak se dá lehce bez profilu určit vzdálenost sedel. Máme tady krokev 16x20, dílky 6 metrů. No, dříve se dělávaly takové profily u vaznice, dneska už se dělají krokve. Jsem zvědav, kde to skončí. Pak se furt člověk diví, že ty stavby jsou dražší a dražší, když se vlastně dělají takovýhle drahý projekty. Takže jdeme na to určování vzdálenosti sedel. Vítejte v tesařském okénku. Tady máme jednoduchou konstrukci. Železný nosník. Pozadnice, sklon 30 stupňů a jednoduchý způsoby, jak vlastně určit vzdálenost vaznic, je pokud máte sloupek toho nosníku správně zavážený, tak se jenom stačí napnout pásmo a změřit si to. Ovšem, tady v tom případě to není tak, takže by se musel zdlouhavě to zavážovat a podobně. Jsou jednodušší způsoby a ty se kouknem. A máme tady zase mýho pejska. Tak to jistě víte, co znamená. Tak se na to kouknem. Co nám ukrývá pěknýho? Takže pro výpočet vzdálenosti sedel nemusíme mít profil, můžeme si to spočítat klasicky matematikou a to pomocí Pythagorovy věty. Spočítáme si to tak, že si změříme venkovní hrany pozadnic. Tady v tom případě to bylo nějakých 964. Takže 964, nebo takhle na metry, vydělíme dvouma a zjistíme, že prostředek nebo osa vaznice by měla být nějakých 4,82. Ale to máme prostředek vaznice, my potřebujeme vědět kraj vaznice, protože my potřebujeme spočítat vzdálenost těchto dvou bodů. Takže tady v tom případě vaznice je 14 cm. Jelikož máme osu a potřebujeme jenom půlku té vaznice, tak z toho ještě odečtem 7 cm. A to se nám pak rovná nějakých 4,75 metrů. Takže víme, že vzdálenost mezi touto hranou a touto hranou je 4,75. K určení vzdálenosti potřebujeme ještě vědět výšku vaznice, ale výšku vaznice je horní hrany od horní hrany pozadnice. To jsem si změřil metrem. Jo, ale je potřeba opravdu třeba se natáhnout provázek, doměřit se, nebo já to dělám pomocí niveláku, že se to přeměřím. A tady v tom případě máme nějakých 2,75. No a teďka klasicky máme Pythagorovu větu. A na druhou plus B na druhou rovná se C na druhou. Teďka pomocí tohoto vzorečku si vlastně můžeme spočítat třetí stranu. Tady máme stranu A, stranu B, strana C. Takže když dosadíme A na druhou, to je 4,75 krát 4,75 se rovná 22,5625 plus strana B, to je 2,75 krát 2,75, to máme 7,562. 5.
se rovná nějakých 30,125. No a tohle číslo teďka musíme odmocnit. A vyjde nám po odmocnění, že strana nebo sedlová vzdálenost je nějakých 4,86 a to zaokrouhlíme na nějakých 5,49. Tak máme vzdálenost sedel a to je zhruba celý. Samozřejmě zaokrouhlit se to mohlo na 5,48,9, ale pro lepší pamatování ten milimetr tam nehraje žádnou roli. Takže takhle jsme spočítali sedlovou vzdálenost. A když už máme takhle ty výpočty, tak si můžeme zkusit, jestli nám sklon, který má být 30 stupňů, souhlasí. Tam vezmeme tady tu šířku, vydělíme výškou. Takže 4,75 děleno 2,75 se rovná 1,727. Takže takhle máme výšku po zaokrouhlení 1,73. Tady mám tabulku sklonů a tady si najdeme, kde máme 1,73, to je tadyhle. Já to zkusím přiblížit, nebo je to špatně vidět. 1,73, sklon 30 stupňů. Případně koho zajímá, jaký je tam spád, tak je to tohle číslo. To je v procentech. Takže takhle se dá jednoduše spočítat vzdálenost sedla, takhle se dá jednoduše spočítat, jestli máme v pořádku sklon a podle toho můžeme dál pokračovat. Jak se udělá hřeben, to jsme si ukazovali v některých z minulých videí, takže se to z rychlosti opakuje. Tady máme úhel ostřihu. Jelikož dřevo máme na výšku 20 cm, tak si tady dáme 20. Kolmo k této rysce. Jelikož máme obě dvě strany stejný úhel, takže máme tady osu hřebenu by měla být totožná s osou vaznice, takže si dáme 30 stupňů. Uděláme si osu, šířka vaznice, nebo lépe řečeno šířka toho nosníku je 14, takže na kraj máme 7 cm. Tady máme kraj té vaznice. Sedlo jsme určili, že bude 13 cm. Zavážíme. Teďka, jak je tak ten kraj té vaznice nebo to sedlo, tak si tady trošku označím, jelikož nemám nikoho, kdo by mi podržel pásmo, tak si pomůžu jednoduše. Zatluču hřebík, tady to kladivo Bachko doporučuji všem, je kvalitní,
Nezlomí se tady, jak ty levný. Dá se s tím zatloukat opravdu kdekoliv. Asi nějaký 450 korun, což myslím, že je krásná cena. Takže tadyhle dílka by měla být nějakých 549. Takže si poznačíme 549. Dáme 30 úhel. No a jelikož je teďka taková móda, aby se ušetřilo a zakrytinu a podobně, tak se nedělají žádný přesahy. Pak se každý stěžuje, že má mokrou a špinavou fasádu, protože nemá přesahy. Ale prostě tady žádný přesah nebude, tady bude všude izolace potom, takže to ukončení krokve je prostě takhle zmalý. Tak a máme nakresleno, můžeme jít vyřezávat. Tak a máme vyřezáno. Nebylo to nic složitýho, prostě jednoduchá práce. Je v tom vlastně matika základní školy, takže opravdu není to těžký. Tak doufám, že se vám video líbilo a u dalšího se na vás těším. Ahoj.